Nazdar lidi, já jsem Prejvy a vítám vás u dalšího videa. Dneska tu mám tutoriál na Chest Shop. Je to vlastně takový jednoduchý obchod na váš server, to znamená, pokud chcete něco prodávat mezi hráčema, bavíme se o blokách, itemech a tak dále. A je tady i admin shop, který funguje hodně podobně. Vysvětlím všechno během videa. Každopádně, na začátek videa vás ještě upozorním, zkontrolujte si, jestli na tomto kanále máte vůbec odběr se zvonečkem, neskutečně moc mě to podpoří. A jdeme rovnou na video. Momentálně jsem na svém serveru. Co je podstatný, na serveru jako takovým musíte mít základní pluginy. To znamená, když napíšte lomeno PL, musíte mít Chest Shop, musíte mít Essentials a Vault. Pokud máte tyhle ty tři pluginy, máte vyhráno. Mám to vyzkoušený, pokud tady nemáte Vault nebo Essentials, tak Chest Shop nefunguje, bude červený. Chest Shop jako takový je od verze 1.9 nebo 1.8 až po verzi 1.17, po tu nejnovější. Na všechny tyhle ty pluginy budete mít odkaz dole v popisku, takže neváhejte a určitě se tam podívejte, stáhněte si to a nahrajte na svůj server. Dobře, postupujeme dál teda. Budeme pracovat s tím, že musíte mít čestku. Čestka je poměrně důležitá v Chest Shopu, samozřejmě je to Chest Shop, takže určitě budeme potřebovat čestku. Co s tím teď? Udělám si nějakou jednoduchou tabuli, na kterou si postavím nějakou nabídku toho, co vlastně chci prodávat. Jsou tady dva typy prodeje. To znamená, to je ten admin shop, který řídí pouze admini, a potom je tu shop hráčský. Pokud chcete udělat jednoduchý admin shop, kam lidi můžou prodávat věci, jo, to znamená někde si něco natěží a prodají to tady, tak. A teďkon, co s tím? Jak vlastně to zprovozní ten admin shop? Za chvilku si ukážeme, jak se to dělá s čestkama pro hráče. Tak, první vezmeme ten admin shop. Položíte jednoduchou cedulku s tím, že napíšete admin shop, sjedete dolů, napíšete počet kusů, kolik vlastně toho chcete koupit, a nebo prodat, kolik ty hráči můžou kupovat nebo prodávat. Já napíšu, že chci třeba, aby ten admin shop si vzal 64 něčeho, zatím nevíme čeho, protože mu to nastavíme. A dáme buy a dáme, že to bude stát třeba $10. To Essentials vám sem předává money, tak proto. Když si jdete zase dolů, tak napíšete, co vlastně má prodávat. A já chci, aby se prodával stone. Napíšu stone. Hotovo. Vidíte, že server nám napsal, že shop je vytvořený a to je to podstatný. Teďkon vlastně, když tam budu chtít chodit, tak v kreativu to samozřejmě nefunguje, musíte mít survival. Ale já jako další věc musím mít money. Bez money to prostě fungovat nebude. Tak jako další věc potřebuji nějaký peníze, abych mohl nakupovat. Tak já se je givnu, jako give, prejvík a dám si třeba tolik. Jo, a v tuto chvilku bych ty peníze měl být na svém účtě, výborně. Tak, teďkon si dám GMS a vlastně teďkon volně já vyhážu takhle ty věci. Vidíte, že v inventáři nic nemám a tímhle tím vlastně, jasný, na chviličku, já u sebe nemám ten stone. Tak, přidám si nějaký stone a teďkon vlastně jednoduše, halo, funguj. Tak menší chybičku, kterou jsem udělal, sorry za ten fail, tady v tomto místě musí být pomlčka, bez té pomlčky to prostě hází hovadinu, takže to nefunguje potom. Abychom si to vysvětlili ještě jednou, položím cedulku, napíšu admin shop, jednoduše, tak a teďkon napíšu počet kusů, ten je 64 toho, co chci koupit, nebo naopak prodat. Teďkon, že to chci koupit za $10, jo, za $10 chci koupit stack stone. Tak a teďkon napíšu tu věc, kterou chci vlastně kupovat nebo prodávat. Tak, já si tady vyhážu takhle ten stone, co mám v inventáři. Vidíš, že nic u sebe nemám. A teď když na to kliknu, tak vlastně kupuju za $10 normálně stone. Jo, ale nemůžu to tady prodat, protože tady je nastavený jenom buy. To znamená, já teď napíšu GMS, nebo GMC, pardon. Tak, položím cedulku, napíšu zase admin shop, dám, že chci prodat 64, že chci prodat zase za $10 a napíšu, že stone chci prodávat. Tak já si dám zase lomeno GMS a teďkon můžu normálně prodávat a dostávám za to peníze. Tak, jenže už žádný stone nemám, takže už nemůžu prodávat. No a to je ve své podstatě celý. Takhle funguje jednoduchý admin shop. Tohle je celý princip toho, jak by měl fungovat admin shop. Tak, tady to koupím, tady to prodám. Samozřejmě měli byste pracovat i s tou cenou, ať máte na serveru nějakou ekonomiku, to znamená, že když to koupíte za 10, neměli byste to prodávat za 10. Rozumíme si. Jinak ty peníze, který vlastně se tady tradují, o který já přicházím, tak nechodí nikomu na účet, nechodí ani mě na účet, protože když teď nějaký frajer přijde a bude chtít prodat tady stone a prodá ho, mně to nepřijde, přijde to jakoby serveru do takové kasičky, která je
virtuální, to znamená neexistuje. Jo, to znamená nikdo na ní nemůže sáhnout, jo, to je právě výhoda toho admin shopu. Kdyby admini furt takhle chodili a doplňovali česky, byla by to pěkná otrava, proto to takhle není. Takže to doufám, že jsem celý nějakým způsobem vysvětlil, jak to funguje. Takhle funguje teda admin shop. Já si myslím, že se můžeme posunout dál. Teďkon si ukážeme, jak fungují hráčský shopy a to vlastně přes tu čestku. Tak, položím si takhle čestku, zmáčku shift a položím na ní vlastně tu cedulku jednoduchou. Tak, nahoru byste měli vždycky napsat váš nick, to znamená váš nick vašeho účtu, to znamená můj je to třeba Pravý. Jo, to je vlastně jednoduchý název, jak se jmenujete v Minecraftu. Napište nick, kolik toho budu chtít prodat, to znamená počet kusů, zase jako v tom admin shopu. Co s tím chci udělat, že chci koupit zase za 10 něco a napíšu sem dirt. A tímhletím jsem vlastně nastavil jednoduchou čestku. Potom do té česky byste samozřejmě ten materiál měli taky i dát. Jo, bez toho to taky samozřejmě nepůjde. Tak ms. Jasný. Já nemůžu samozřejmě obchovat ve svém shopu. To znamená teďkon já sám sobě nic neprodám a sám sobě je ani nic nekoupím. To znamená pokud zase budete chtít ale něco prodávat. Jo, tady to kupujete, tady to prodáme. Tak zase stejně, nick vaší postavičky. Zase že 64, že chci sell za 5. Jo, to je ta ekonomika, co říkám, a potom dirt. No a to je vlastně zase jednoduchý. Jo, zase nějaký dirt sem dáme. Já nemůžu samozřejmě prodávat sám sobě, proto to nefunguje. A takhle vlastně funguje celý princip toho jednoduchého admin shopu a takhle toho jednoduchého shopu. No a takhle je to vlastně úplně celý, takhle je to vlastně všechno. Potom samozřejmě jde zařídit i to, abyste nemuseli mít takhle dvě cedulky zvlášť, jakože buy a sell, tak to můžete dát na jednu čestku. To se potom dělá takhle, nebojte co, já vám to ukážu tady na tom kreativu. Jo, takhle máme zvlášť, že koupím, prodám. A teďko můžu nastavit do jedné cedulky to samý, to znamená, když napíšu admin shop, dám zase stack, a teďko, já nevím, jak se to dělalo, B10, dvojtečka, tuším, sell, a dáme to za 5, a dáme stone, jo, vypadá to, že to funguje. Vypadá to, že jo? Tak něco zkusíme, jo, dáme pánové. Já dám GMS, prodal jsem to, koupil jsem to. Jo, tak to funguje, tak to funguje. Tak takhle nastavíte vlastně do jedné cedulky, že vlastně admin shop stack a že ten hráč koupí za 10 a prodá za 5, aby se na tom nedalo vydělat, jo? Ale samozřejmě vy si to na serveru dělejte, jak chcete, je to váš server. A ten materiál, pokud chcete něco jiného, měli by si tam vždycky psát přímo ten název, to znamená, to si samozřejmě dokážete najít na wiki někde, to je v podstatě úplně jednoduchý. No a na stejným principu fungují i ty čestky, jo? To znamená, zase dáte čestku, dáme na ní takhle jednoduše cedulku, jo, že prejví, stack dáme, že chceme buy za 10, dvojtečka, a chci koupit za 5, tady nemá být mezera, tak, a dáme, že stone. No a teďka vlastně zase je, no, napsaný to bylo dobře, já už to tam vracet nebudu, každopádně díky moc, že jste se podívali na tohleto video. Pokud byste si neviděli rady, tak v popisku bude odkaz na Discord supportu, to znamená tam je hromada lidí, kteří se potkávají třeba se stejnýma problémama jako vy a je tam zase hodně lidí, kteří vám budou chtít poradit, takže určitě se tam nezapomeňte podívat. Já vám děkuju moc, že jste se podívali na tohleto video, pokud se vám líbilo a pomohlo vám, tak tady zanechte like.